Dámy a pánové, vítáme vás zpět v Bolívii. Tentokrát se přesuneme na mapu Malkau, kde potřebujeme dopadnout El Chida, ale abychom ho dopadli, tak musíme nejprve dopadnout jeho agenta. A k tomu, abychom dopadli jeho agenta, potřebujeme nejdřív získat jeho asistenta. Čili prostě sledovačka, koukám hlavně, zase nám tam píše takový to moje oblíbené slovo, nepozorovaně, čili takové ironicky mi oblíbené slovo, to je vždycky takový voprus, tak každopádně musíme ho tam dostat, chytit, objevit, takže vyzjistili jsme díky informátorům a informacím, že se nachází momentálně v nějakém tom motýlku a potřebuje dohodnout nějaký ty kšefty s tím kartelem. Protože El Chido, to je vlastně známý zpěvák kartelský, který vlastně propaguje ten kartel Santa Blanca. Je to vlastně nějaký moderní rap nebo co to. A tímto způsobem on to prostě propaguje. Takže my ho potřebujeme dostat. Takže tady si přistaneme, já tam hodím droníka, zjistíme, kde se nachází ten park. Moment, jsem to zjistil, to bylo sakra rychlý. Dobře. Schnappen wir ihn, geht bei seinem Boss der Alarm an. Gute alte Beschattung. Takže máme ho. Aha, vypadá to, že nám tady stala nějaká technická chybička, vybuchla helikoptéra. Takže já zatím sleduju toho asistenta, ten jde tady takhle z klídku pomaličku, vlastně tohle je prachářské auto, tak do toho určitě nasedne, ne, že jo, vlastně, jak jinak, tak výborně, takže jasně, a jdeme sledovat tohle autíčko, moment, to jsem se mohl ještě podívat na to, jakou to má vůbec značku, že jo, odhalíme to, každopádně vidím ho, jak odjíždí, dobře, takže sem. Takže Akara tam byla v helikoptéře, takže ta ho bude pronásledovat. Já tady poběžím trošku peškobusem a pak se taky zapojím. Každopádně díky tomu, že ho sleduje Akara, tak víme, kam se pohybuje, takže to bude v pořádku. Já už se od něj docela vzdaluju. Každopádně Akara tu tam bere helikoptéru a sonduje to, takže to je v pohodě, teda aspoň doufám. Doufáš velice blbě. Takže ano, dámy a pánové, já doufám teda velice špatně. Každopádně, normálně, my si teďka bohužel opakujeme, že se nám nenahrála, tak já vím, kam mám jít. Jinak jsme to tak hezky jako tady helikoptérou vypátrali a jsme tam hezky letěli nad tím. Ale každopádně, já už jsem na místě, dámy a pánové. Ten parchan dojede sem do této budovy. Takže prostě klasická sledovačka jinak, takže jasně, teďka máme nasadit drona a máme odposlechnout rozhovor toho parchanta s nějakýma těma Santa Blanquitnýma parchantama. Takže my už víme i to, že se musíme dostat sem a teď prostě odposlechnout po tajňáku. Takže někde tady, by už mezi tím měl přijít ten šašek dovnitř. Dopadně nevím, nějaká chybička, možná tam ještě teprve někde jde, takže se tady podíváme, zjistíme si, kde je, vypátráme to, ale jo, ono to prostě ukazuje, že tam opravdu máme být. Ovšem, tam se má trošičku ještě mouchy, je tam tak pár drobných technických chyb, takže se občas prostě stane, že vlastně ten, co máte natočit, je tam neviditelný. Takže doufám, že to brzo Ubisoft napraví toto, protože pak samozřejmě tu misi nemůžete splnit díky tomu. Ano, a to se stalo i v tento okamžik, prostě v tuto chvíli, to, že prostě tady se má nacházet ten pičus, ale bohužel tady prostě není. Ale nějakým záhadným způsobem se to prostě splnilo. Ono každopádně, dámy a pánové, abyste byli v obraze, on tam vyjednává informace jenom o tom, že prostě potřebují prachy k tomu, aby mohli propagovat tu svou vlastně, tu propagaci toho, ty Santa Blanky toho kartelu a ještě navíc dostanou nějakou tu ochranu od těch karteláků, aby je chránili před jinýma kartelama taky zároveň a před vším ostatníma.
to, že vlastně co ten pičus jako umane, takže to, že dostane, no, takže takhle tohle, to jsme tam vlastně jinak dozvíte, to je jediné, co tam vlastně jako je. My ještě každopádně tyhle ty šumejdy tady pobijeme, ty karteláky, parchanty, jo, kurňa, ještě pokud se trefím tak bez do schodů. My tady ještě pobijeme, aby prostě jakože, přece jako nenecháme ty hajzly. Moment, tohle jste civilista, pozor. Takže tenhle se vzdává, tady civilisti, takže pozor opatrně, aby jsme to neposrali. Takže dobře. Dobře, takže karteláci pobití. Tyhle dva se vzdali, jedno z toho byl civilista. Takže dámy a pánové, každopádně mise splněná, mise splněná. My vám děkujeme, že jste zhlídli naše video. Ještě tady sakryč, jakože vyhlásili poplach, tak ještě dámy a pánové, tak si ještě užijte trošku akce, my je tady ještě trošku posundáme, že zřejmě za chvíli sem dorazí nějaká ta posila. Jasně, tamhle už jeden. Takže sundanej. No a jestli tohle bylo všechno, tak teda jako to, teda jako nic moc, teda myslím, že jim to nic moc jel. V tom zaručování té ochrany nepomůže. Takže pozor, tamhle někde se ještě nachází ty šumejdi. O, slepující granát, sakra, to není moc dobré. Každopádně, vypadá to, že jsme sejmuli. Jdeme dál, jdeme si jim dávat ty další parchanty, ty hovada. Jo, no, snajpa. Takže tam někde snajpří, tyjo, kde pak tady se tady schová, tady, tady parchant. O sakra, no tak to bylo podpásovka, pardon teda jako, kurňa. Tohle tady sundáme, to vypadá, že tady je všechno, ještě tady najdeme někde v dálce ten sniper. Jo, tak ten se nachází opravdu hodně v dálce. Oni budou to, no. Hlavně hodně jako nešikovně, že to, jo, sakra, dobře, jsme jenom zahlídli jeho hlavu, než jsme vystřelili, jak už mu ji upálila Akara. Akara určitě ne. Akara neslyší, já jsem říkal Akara samozřejmě, že jo, ona tady slyšela asi Kakara, no, to se jenom spletla. To byla nějaká rezonace v mikrofonu. Tak, tamhle se nám ty hovátka skovávají v té budově. My když už jsme tady, tak bychom mohli vlastně osvobodit celé to město a to tady celé to tady vyčistit od toho kartelu, že? Takže tamhle někde se skovává vevnitř ten kartelák, já se tam pro něj proplížím, se tam přijdu, se tam pro něj. Saba, ale spaletí? No a pozor, on se vzdává, on se tady posranej strachy, on se, oha, dobře, ale ta Akarata prostě jako si řekla, že ne, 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 že ne. Tentokrát ne, no, dobře, Akara to rozhodla za něj. Že oni mě nenechali ani vzít munici, takže taky nenechám. Dobře, tak to bylo vysvětlení, dámy a pánové, to bylo vysvětlení od Akary. Prostě Akara ne. Tady nahoře, jo, tady ten, co se vzdával, aha, to je ten, co se vzdával. Akaro, prosím tě, tam nic není, tam nechoď, tam nikoho nevidíš. Ten se tam vzdával. Takže juknem na mapku, jestli tady něco přiblížíme, to vypadá to, ano, město osvobozeno, dámy a pánové, město osvobozeno, mise splněná, my se s váma loučíme. Do prdele, to je pomsta, ano, to byla karma, ano, to byla karma, to byla pomsta vlastně za tam toho, co se vzdával, takže Akara to tady trošku schytala, takže jakože dobře, dámy a pánové, každopádně my doufáme, že se nám naše video líbilo. Pokud ano, rozhodně nám tam hoďte nějaký ten palec nahoru, ať z toho máme radost a hlavně nezapomeňte odebírat náš kanál, ať nepřijete o ty už naše úžasné zážitky, o ty naše úžasné mise. Každopádně loučí se s vámi Kenji Akara, těšíme se příště na viděnou. Čau! Čau!